Česká televize uvádí cyklus kanadských dokumentárních rekonstrukcí Letecké katastrofy. Tento příběh je pravdivý. Stvárnění postav se může lišit, avšak dialogy přesně odpovídají skutečnosti. Boeing 707 společnosti Avianca krouží nad New Yorkem. Posádka je unavená a v nádržích ubývá palivo. Máme povolení k přistání? Ano, pane, máme. Mluvte hlasitě, neslyším vás. Dlouhé čekání by mělo brzy skončit. Vysunout podvozek. Jsme nízko. Klesáme. 150 metrů. Kapitán hledá přistávací dráhu na Kennedyho letišti. Světla! Ale hledá marně. Kde je runway? Nevidím ji. Nevidím ji. Potýkají se s prudkými poryvy. Silný střih větru. Stroji hrozí pád. Zasunout podvozek, zasunout podvozek. Ukazatele paliva jsou na nule a oni nemohou přistát. Let číslo 052 se řítí k zemi. Jak se to mohlo stát? Letečtí vyšetřovatelé se dodnes nemohou shodnout, čí to byla vina. Mlha nad New Yorkem. leden 1990. Letoví dispečeři znepokojeně sledují mohutnou tlakovou níži, která se blíží k severovýchodnímu pobřeží Spojených států. Od Velkých jezer se k východu přesouval frontální systém, který se v oblasti New Yorku spojil s několika dalšími. Počasí se prudce zhoršovalo. Povětrnostní podmínky byly na hranici bezpečnosti. Řadu letů bylo nutné zrušit nebo pozdržet. Terminály zaplnily davy rozhořčených cestujících. Ale navzdory špatnému počasí vedoucí letového provozu ve Washingtonu vydali dispečerům na Kennedyho mezinárodním letišti v New Yorku jednoznačný příkaz. Odklánět nebo rušit co nejmenší počet letů. Aerolinie vydělávají na tom, že přepravují lidi z místa na místo. A dispečeři mají zajistit, aby ten systém hladce fungoval. Správa newyorského letiště byla pod silným tlakem. Vedení žádá, aby zrychlili tempo přistávání na 33 strojů za hodinu. S tím nemůžeme souhlasit. Na Kennedyho letišti čekáme nejhorší možné podmínky. Dráha číslo 13 je mimo provoz. Kvůli směru větru musíme používat 22. 33 je moc. Už jsem řekl, je to příkaz. Desítky letadel s tisíci cestujícími se blíží k New Yorku a všichni se musí dostat na zem. A zahraniční lety? Počkají chvíli ve vzduchu. Ale mnohým z nich se kvůli střihu větru nepodaří přistát hned na poprvé. Mám z toho velmi špatný pocit. Ne. 33, jak jsem řekl. Tento rozhovor odstartoval řetěz událostí, které rozhodly o pádu letadla ještě předtím, než odstartovalo z Medellínu. Během několika hodin se nad letištěm stáhly mraky a hlavní dráhu zahalila mlha. Přijmout 33 letadel za hodinu prostě nebylo možné. V Kolumbii o 4000 kilometrů jižněji byl teplý a slunečný den. Na palubu letadla společnosti Avianca nastupovali cestující do New Yorku. Mezi nimi i Miriam a Luis Montoyovi se dvěma dcerami. Ještě ráno toho dne jsem mluvil s bratrancem, který nás měl po příletu vyzvednout na Kennedyho letišti. Říkal, že tam mají špatné počasí. Teplota klesla, prší a má být mlha. Z krátké služební cesty se do New Yorku vracel Nestor Zarate.
Volali mi z letiště a řekli mi, že jestli stihnu přijet za půl hodiny a nebudu se na nic ptát a nic požadovat, dostanou mě na přímý let do New Yorku. V kokpitu dohlíží palubní inženýr Matias Mojano na tankování paliva. Bude to 36 tun, dost na dlouhou cestu plus další 2 hodiny letu. Avianka 052, žádám o povolení ke vzletu, dráha 11. Krátce po 3 hodině odpolední let společnosti Avianka číslo 052 opustil Medellín. S plnými nádržemi a 158 cestujícími na palubě zamířil na sever ke Spojeným státům. V podvečer už byly provozní podmínky na Kennedyho letišti na hranici únosnosti. Pokračujte vlevo, kurz 230, vyčkávejte na okruhu Cameron. Letadla, která nešlo přesměrovat, musí neustále kroužit a čekat, až na ně přijde řada. Střih větru na finále v 500 metrech. Dispečeři téměř nestíhali sledovat rostoucí počet letadel brázdících nebe nad New Yorkem. Ano, přistání povoleno. Jakmile se začnou kupit problémy, tak roste napětí, stoupá tlak a pak přijdou osudná rozhodnutí. JFK, jak dlouho budou trvat ta zdržení? Nemám nejmenší tušení. Máme spoustu strojů na vyčkávacím okruhu. Kvůli špatnému počasí se řadě z nich nezdařilo přiblížení, takže jsme na tom úplně stejně. Vůbec nevím, jak dlouho to bude trvat. Letiště v New Yorku mělo v tu chvíli k dispozici pouze jedinou dráhu. Situaci navíc komplikovala skutečnost, že některá letadla musela přerušit přistávací manévr a čekala na další pokus. To ovšem posádka letu číslo 052 netuší. Žádné informace o počasí nemá, ani o ně nežádá. Piloti Avianky mohli zavolat různých stanic. Mohli zavolat na svůj vlastní dispečing v Miami, aby zjistili aktuální stav počasí v New Yorku nebo na náhradním letišti v Bostonu. Nemáme ale žádný důkaz o tom, že by to udělali. Vůbec nechápu, že člověk zodpovědný za tolik životů se nezajímal o to, v jakých podmínkách bude přistávat. A přitom si to mohl velmi snadno ověřit. Kolumbijský letoun vstoupil poblíž Norfolku do vzdušného prostoru Spojených států. Po 4 hodinách letu jim do cíle zbývalo ještě 40 minut. 51-letý kapitán Laureano Caviedes létá pro společnost už 27 let. Jeho angličtina je ovšem slabá. Veškerou komunikaci s řízením letového provozu proto obstarává druhý pilot, 28-letý Mauricio Clos. Třetím mužem v kokpitu je zkušený palubní inženýr Matias Mojano. Stejně jako Clos však létá na Boeingu 707 teprve 4 měsíce. Byla to velmi zkušená posádka. Cestu do New Yorku už absolvovala několikrát. Znali trasu i postupy navigační služby. Nebylo to pro ně nic nového. Washington, dobrý večer. Avianka 052, letová hladina 370. Avianka 052, tady Washington, rozumím. Točte vpravo a proveďte zatáčku o 360 stupňů. Očekávejte instrukce k vyčkávání v oblasti Norfolku. Rozumím, zatáčka 360 doprava, Avianka 052. Avianka 052, můžete si zapsat instrukce? Dávejte, pane. Avianka 052, pokračujte jižně na Norfolk Vortak. Potíže letu číslo 052 se začínají rýsovat. Byl odkloněn na vyčkávací okruh nad Atlantikem. Tam bude kroužit po eliptické dráze a čekat na další pokyn z řízení letového provozu.
Posádka zatím o špatném počasí nic nevěděla. Ale se zásobami paliva na více než 2 hodiny letu neměla sebemenší důvod k obavám. Vzdušný prostor nad severovýchodem Spojených států patří k nejvytíženějším na světě. Letadla přilétající ze zámoří si běžně předává několik dispečerů, kteří je postupně směřují na jedno z newyorských letišť Kennedyho, LaGuardiu a Newark. Let Avianky číslo 052 bude mít dnes na starosti více než 6 řídících letového provozu. Všichni se budou snažit navést ho bezpečně na zem. Přesně vám to říct nedokážu. Na 22 jsme měli 3 nezdařená přiblížení, teď už 4. Podmínky jsou na hranici. Máme k dispozici jen jednu dráhu a viditelnost je stále horší a horší. Kolik je jich ve vzduchu? V tuto chvíli 12 nebo 13. Ale očekáváme přílety dalších. Zatímco se letoví dispečeři potýkali s rostoucím počtem zdržených letů, kroužil let Avianky nad pobřežím Virginie už 19 minut a čekal na povolení pokračovat do New Yorku. Avianka 052, urychlete klesání, prosím. Do 3 minut opustíte letovou hladinu 330. Rozumím, opustit hladinu 330 do 3 minut. Avianka 052. Kolumbijské letadlo se konečně blíží k New Yorku. Posádka zatím netuší, jaké potíže má před sebou. O nepříznivých podmínkách na Kennedyho letišti nemají ani zdání. Je tmavá noc, hustá mlha, prší a vane silný nárazový vítr. Jak to u vás vypadá s počasím? Velmi špatně. Řada posádek nezvládla přiblížení kvůli silnému střihu větru. Držíte tempo přistávání? Ne, momentálně ne. Vítr stále zesiluje. Mnoho letadel muselo přerušit manévr a vrátit se na okruh. Špatné počasí postihlo celý severovýchod. V takovém případě je třeba jednat rychle. Nemůžete říct, počkejte. Čas je totiž neúprosný. Letadlo už téměř spotřebovalo palivo určené na cestu a brzy přepne na rezervu. Posádka uvažuje, že změní kurz na záložní letiště ve 330 kilometrů vzdáleném Bostonu. Středisko Washington, tady Avianka 052. Avianka 052, dávejte. Máte informace o zpoždění v Bostonu? Čekejte, zjistím to. Děkuji. Dispečer ve Washingtonu požádal svého asistenta, aby podmínky na letišti v Bostonu prověřil. Ale ten byl zavalen prací a na žádost Avianky zapomněl. Zatímco pilot marně čekal na odpověď, zásoba cenného paliva se pomalu tenčila. Zeptejte se ještě jednou. Zjistili jste nám situaci v Bostonu, nebo nás navedete na Kennedy? Avianka 052, v tuto chvíli to vypadá, že vás středisko New York pozdrží přibližně 30 minut. Očekávejte povolení přistání do 30 minut. Opakuji, očekávejte povolení do 30 minut. Stále ještě chcete prověřit záložní letiště? Zjistím, jak to vypadá v Bostonu. Rozumím. Klesáme na hladinu 190 a čekáme na zprávu o Bostonu. Avianka 052, Boston je otevřený a přijímá. Jestli potřebujete, můžeme vás odklonit. Rozumím, čekejte. Palubní inženýr Moyano začal počítat, kolik paliva jim zůstane po dalších 30 minutách čekání. Ještě než mohl odpovědět, je však washingtonské středisko poslalo na novou vyčkávací pozici. Avianka 052, točte vpravo pro nalétnutí na Cameron 2, přílet. Udržujte letovou hladinu 190. Stroj nyní krouží při pobřeží New Jersey v oblasti nazývané Cameron, necelých 70 kilometrů od letiště.
Mnohým to však připadá jako neskutečná dálka. Po celou dobu jsem se modlil a vyhlížel místo, kde přistaneme. Chtěl jsem zase stát na pevné zemi. Nemohl jsem to už v letadle vydržet. Dámy a pánové, hovoří kapitán. Omlouvám se za zdržení způsobené hustým provozem na letišti v New Yorku. Zůstaňte prosím na svých místech a připoutejte se. Děkuji. V jednu chvíli oznámil kapitán, že New York má plno a budeme muset ještě nějaký čas čekat. Slíbil, že se ozve s dalšími informacemi. Byla to poslední komunikace mezi kokpitem a cestujícími. Situace se od té doby už jen zhoršovala. Avianka 052, klesejte na výšku 4300 metrů. Let přebrali newyorští dispečeři, kteří jsou proslulí svou strohostí. Ve vzduchu mají 39 letadel a desítky dalších čekají na zemi na povolení ke vzletu. Avianka 052, další instrukce na 0139. Avianka 052, rozumím. Unavení a rozladění piloti dál kroužili v přeplněném vzdušném prostoru nad New Yorkem a čekali na povolení k přistání. Po 5 hodinách v letadle touží Luis Montoya, aby už byl se ženou a dvěma dcerami bezpečně doma v Queensu. Let se stále protahoval. Začali jsme být netrpěliví. Manželka držela naši malou holčičku celou dobu v náručí. Nevěděli jsme, co se děje. Nikdo nám nic neřekl a cestující byli stále nervóznější. Newyorské středisko konečně oznamuje posádce zprávu, na kterou tolik čeká. Avianka 052, dráhová dohlednost 700 metrů. Souhlasíte s přiblížením? Rozumím, souhlasíme. Domnívali se, že cesta je konečně volná. Špatné počasí a nulová viditelnost však přinutilo několik strojů před nimi, aby přerušili přistávací manévr a pokusili se o něj ještě jednou. Dispečeři museli kolumbijský letoun znovu odklonit. Avianka 052, točte vlevo, kurz 230. Na vyčkávací dráhu Cameron. Další zdržení. 230, vektorování na vyčkávání Cameron. Kennedy, Avianka 052. Avianka 052, dávejte. Můžete odhadnout, jak dlouho to bude trvat? Avianka 052, možná bych vás mohl vzít hned. Čekejte. Děkuji. Posádka mlčky vyčkává. V zápěti přichází špatná zpráva. Avianka 052, jak jsem se právě dozvěděl, délku zdržení nelze odhadnout. Avianka 052, točte vlevo, kurz 090. Vyčkávejte na Cameron v hladině 110. Po cestě nabrali 3/4 hodiny zpoždění a dalších 25 minut už krouží nad Atlantikem, jen několik kilometrů od cíle na Kennedyho letišti. Na příletu byli zdrženi celkem 3x. To určitě posádce nijak neprospělo. Jejich úkolem je přepravit cestující z místa na místo a ne hodinu létat stále kolem dokola. Ve 20 hodin a 55 minut začal hlasový zapisovač zaznamenávat posledních 40 minut letu. V té době ještě v kokpitu vládla uvolněná nálada. Ale o chvíli později přišla další nepříznivá zpráva. Avianka 052, očekávejte další instrukce na 0205 asi za 20 minut. V kabině začíná stoupat napětí. 0205, ale měli bychom dostat přednost, dochází nám palivo. Jak dlouho ještě vydržíte a které je vaše záložní letiště? Čekejte, okamžik. Palubní inženýr provedl rychlou kalkulaci. Pane, můžeme vyčkávat ještě 5 minut, víc ne. Rozumím, které je vaše záložní letiště? Boston. Ale tam je prý taky husto. Avianka 052, opakujte. Říkal jsem Boston, ale tam nedoletíme.
Dochází nám palivo. Avianka 052, přistání na Kennedy, povoleno. Kurs 040, výška 3300 metrů, rychlost 1,80. Posádka Avianky měla pocit, že je předávají řídícímu na přibližovacím stanovišti. Určili jim kurz a nařídili klesnout. Je to slyšet i na záznamu hovoru z kabiny. Můžu ti poslat další. Bohužel, visí mi tu čtyři v řadě a konec je v nedohlednu. Nemůžu ti dát konkrétní čas. To je blázinec. Avianka 052 už může čekat jenom pět minut. Můžeš je vzít, nebo je mám poslat jinam? Jakou mají rychlost? Přesně to nevím, asi vyčkávací. Ať zpomalí na 180. Cože? Ať zpomalí na 180, vezmu je. Je jich tam hodně? Je jich tam jako much. Tak ti držím palce. Během předání mezi dispečery nezazněla jediná zmínka o kritickém stavu paliva Avianky. Nikdo to přebírajícímu dispečerovi nezdělil, takže když se Avianka znovu ozvala, oznámil jim, mám vás, pokračujte na Kennedyho letiště, nebo musím vás odklonit na vyčkávací okruh. Ale oni museli přistát, jinou možnost neměli. Museli přistát. Avianka, klesejte na 2100 metrů. Klesnout na 2100, Avianka 052. Avianka 052, pozor na silný střih větru ve výšce 500 metrů. Točte vlevo, kurz 090. Kurz 090, Avianka 052. O větru ve vyšších hladinách už věděli, ale informace o silných porivech při zemi se k nim nedostala. Po celou dobu letu byl autopilot mimo provoz. Jeho porucha byla po předchozí cestě ohlášena, ale mechanici Avianky jej nestačili opravit. Kapitán Caviedes řídil stroj více než 6 hodin ručně. Začíná se na něm projevovat fyzická i psychická únava. Neumím si představit, že by někdo řídil Boeing 707 bez autopilota. Je to dřina i za příznivého počasí. Letoun kroužil hodinu a 17 minut. Posádka letu číslo 052 se domnívala, že dispečeři vědí o kritickém stavu jejich paliva a přednostně je navádějí na přistání. Cestující ani palubní personál neměli o vzniklé situaci nejmenší tušení. Předpis pro provedení průletu uvádí, že je nezbytné. Posádka v pilotní kabině narychlo vyhledává v letové příručce pokyny pro případ, kdy v husté mlze neuvidí přistávací dráhu a budou muset přistání opakovat. Jde o zcela standardní postup. Vyhnout se jakémukoliv prudkému zrychlení a pouze mírně přitahovat. A pouze co? Pouze mírně přitahovat, to znamená... Kdyby kapitán zvednul stroj příliš prudce, zbylé palivo by se mohlo přelít do zadní části nádrže a způsobit zastavení motorů. To znamená, že by se tak přerušil přívod paliva a motory by zhasly. V takovém případě je třeba přijít zase rychle snížit. Směřujeme k letišti. Momentální vzdálenost je 27 kilometrů. Rozumím. Už se těším na večeři. Avianka, klesejte do výšky 1000 metrů. Klesnout na 1000 metrů, Avianka 052. 1000 metrů. Takže už nás vektorují. Máme jen sklesat. Máme přednost na přistání. Avianka 052, přejděte na věž Kennedy 119-1. Několik minut před přistáním byl let číslo 052 předán dispečerovi, kterému zanedlouho skončí služba. Avianka 052, věž Kennedy, dráha 22 levá. Jste třetí v pořadí, máte 14 kilometrů na finále. Avianka 052, rozumím. Vysunout podvozek? Ne, ještě je brzy. Když to uděláme teď, budeme mít příliš zvednutou příď. Paliva už v nádržích zbývá tak málo, že první důstojník odkládá vysunutí podvozku. Zvýšil by se tím odpor vzduchu, k jehož překonání by bylo třeba vyššího výkonu motorů.
Měl jsem radost. Těšil jsem se, že už brzy přistaneme a celé to skončí. Avianca 052, jakou máte rychlost? Avianca 052, rychlost 256. Avianca, můžete zvýšit rychlost o 1,8? O kolik? Rozumím, zrychlit o 1,8. Zrychlit. O 18 kilometrů. Mluvte hlasitěji, neslyším vás. Vysunout podvozek. Avianca 052, dráha 22 levá, vítr 190, 1,0, přistání povoleno. Rozumím, Avianca 052, jaká je síla větru? 190, 1,0. Počasí se stále zhoršovalo a letoun už letěl jenom s mizivými zbytky paliva. Posádka bude mít jenom jeden jediný pokus, aby 149 cestujících bezpečně dopravila na zem. Avianca 052, uveďte rychlost. 1,45. Máme povolení přistát? Ano, pane, máme. Počkejte. Klapky 50. Kontrola před přistáním ukončena. Museli bezpodmínečně přistát hned na poprvé. Hlasový zapisovač zaznamenal, že kapitánovi dělal stav paliva veliké starosti. Byl nervózní, napomínal prvního důstojníka, když vysouval klapky a konfiguroval letadlo. Palubní inženýr musel vědět, že už nemají palivo. Jakmile nasadili na přistání, měl říct, toto je jediný pokus, který máme. A on to neřekl. Klapky 50. Klapky 50, teď. Všechno připraveno. Čekáme na světla. Jsme mírně pod sestupovým paprskem. Výška nad povrchem 300 metrů. Čekejte na světla. Čekáme. Vítr zleva 190-10. Jsme pod sestupovým paprskem. S palivem na 10 minut letu se 3 kilometry od přistávací dráhy dostal stroj do silného střihu větru, který jej zpomalil. Vítr dosahoval síly 90 km v hodině, ale ve výšce 150 metrů nad zemí to už bylo jen 30. Takový rozdíl během klesání z 300 metrů, to už je opravdu hodně. Silný střih větru! Vítr však náhle změnil směr a tlačil je k zemi. Jsme nízko! Klesáme 150 metrů! Kapitán se zoufale snažil zahlédnout dráhu, ale ta byla utopena v mlze. Světla! Kde je dráha? Nevidím ji, nevidím. Výstražný systém oznamuje, že jsou blízko havárii. Jsme příliš nízko. Klesáme. 150 metrů. 3 kilometry před prahem přistávací dráhy se stroj dostal do prudkého střihu větru. Kapitán Caviedes musel prudce přidat plyn a spálil tak podstatnou část zbývajícího paliva. Zasunout podvozek, rychle. Letadlo bylo asi 60 metrů nad zemí, 3 kilometry od ranveje pod sestupovým signálem. Už během toho prvního přiblížení málem havarovali. V takové situaci ubíhá čas hrozně rychle. Požádejte o nový okruh. Nezdařené přiblížení. Avianca 052. Letadlo se během tohoto manévru divoce roztřáslo. Stoupali jsme prudce vzhůru a zrychlení nás tlačilo zpátky do sedadel. Něco se muselo stát, bylo to hrozné. Začal jsem se modlit a pak už jsem omdlel. Nedalo se to vydržet. Když kapitán Caviedes prudce zabral za řídící páku, aby zvednul stroj do bezpečí, zbylé palivo se přelilo dozadu a čerpadla zůstala na suchu. V takové situaci něco takového prostě udělat nesmíte. Snižte sklon! Když máte méně než 3 tuny paliva, musíte dát pozor, aby se v nádrži nezvážilo dozadu, odkud ho pumpy nemůžou nasávat. Prudké pohyby letadla cestující vystrašili a někteří propadli panice.
Malá Daniela byla hrozně neklidná a plakala. A právě v té chvíli jsem začala tušit, že se stane něco strašného. Seděl jsem připoutaný spolu s dcerkou. Byla hodně malá a já dostal strach, abych ji vlastní vahou neumačkal. Držel jsem ji proto na rukou a začal se modlit. Já jsem vůbec neviděl dráhu. Ani já ne. Já taky ne. Avianka 052, točíte vlevo, je to tak? Oznamte, že jsme v nouzi. 700 metrů. Potvrzuji, kurz 180, zkusíme to znovu. Taky nám dochází palivo. Rozumím. Co jste říkal? Oznámil jsem, že jdeme na druhý pokus. A řekl jste mu, že jsme v nouzi? Ano, pane, řekl jsem to. Dispečer na věži skončil směnu a předal let Avianky kolegovi na přibližovacím stanovišti. A všechno se vrátilo na začátek. Avianka 052, přejděte na 118.4. Rozumím, Avianka 052. Nezdařilo se nám přiblížení. Udržujeme výšku 700 metrů. Klapky 14. Avianka 052. Dobrý večer. Stoupejte do výšky 1000 metrů. Na to nemáme palivo. Stoupat do výšky 1000 metrů. Dochází nám palivo, pane. Dobře, leďte kurz 080. Řekl jste mu, že nám dochází palivo? Ano, pane, řekl. Máme udržovat výšku 1000 metrů. Navede nás zpátky. Tím, jak dostoupali na okruh, aby se mohli vrátit, se provoz na Kennedyho letišti ještě víc zahustil. Avianka 052 New York. Vrátím vás 20 kilometrů na severovýchod a navedu zpět na přiblížení. Zvládnete to? Co to říká? Asi je naštvaný. Zkusíme to. Děkuji vám. Byli na suchu, ale nic neřekli. Nechali dispečera, aby je odeslal zpátky na okruh až za vnější návěstidlo, nějakých 20 kilometrů. Piloti dostali pokyn, aby před druhým pokusem o přistání provedli dlouhý přibližovací okruh. Zatímco čekali na povolení, polikal stroj poslední kapky paliva. Domnívali se, že se jejich potížemi někdo zabývá a že se jen obrátí a přistanou. Kvůli hustému provozu ale museli nejdříve absolvovat jeden okruh navíc a pak je nasměrovali podél pobřeží k Long Islandu. To samo o sobě představovalo zdržení o 15 až 20 minut. Už máme povolení. Můžeme na finále? Avianka 052. Avianka 052, ano. Točte vlevo, kurz 040, stoupejte na 1000 metrů. Nemůžeme, už nemáme palivo. Rozumím, točte vlevo, kurz 310. Klapky 14. Jste druzí v pořadí. Musím vám jenom uvolnit vhodnou dráhu. Rozumím, jsme druzí, kurz 360. Avianka 052, točte vlevo, kurz 330. Světla v letadle začala blikat, neklamná známka, že se motorům nedostává paliva. Kurz 330, Avianka 052. Jakmile přestane pumpou proudit palivo, oznámí oranžová kontrolka, že je nádrž prázdná. Alarm! Vysadil motor číslo 4. A co ostatní? Teď zhasla i trojka. Kde je ta runway? Cestující zaznamenali změnu zvuku. Když utichly motory, podíval jsem se na ženu, která seděla vedle, a požádal ji, aby mě vzala za ruku. Smířil jsem se s tím, že brzy zemřu. Avianka 052, přišli jsme o dva motory, potřebujeme přednost, prosím. Avianka 052, nalétněte směrový maják, kurz 250. 250, rozumím. Nalaďte ILS. ILS. Avianka 052, jste první v pořadí. 10 kilometrů od vnějšího návěstidla. Udržujte výšku, dokud se neusadíte do ILS. Naladil jste ILS? Je připravený na dvojce. Když dojde k výpadku motorů, přestanou běžet generátory a letoun přijde o podstatnou část elektřiny. Kromě křiku a nářku cestujících byl v kabině slyšet zlověstný zvuk větru,
který proudil kolem trupu padajícího letadla. Avianka 052, ztratili jsme kontakt. Avianka se nehlásí. Přišli o motor a my se teď snažíme zjistit, proč. Měli by být 25 kilometrů severovýchodně. Tak dobře. Clipper 18, točte vlevo, kurz 180. 6,5 hodiny po odletu z Kolumbie se let Avianky ztratil v mlze nad New Yorkem. Dobrý den, já bydlím na Cove Neck v Oyster Bay. Přímo před naším domem asi spadlo nějaké letadlo. Když jsem se probral, krvácel jsem na hlavě, ale nevěděl jsem proč a kde jsem. Měl jsem obě nohy zlomené a byl celý od krve. Sedadlo, na kterém seděla moje dcera, bylo zkroucené a všude kolem byly kovové úlomky křídla. Bylo to hrozné. Danielu jsem našla v úplně rozbité sedačce a na několika místech i tekla krev. Letadlo se zřítilo na Long Islandu, asi 20 kilometrů od Kennedyho letiště. Záchranář Bob O'Brien byl na místě neštěstí mezi prvními. Nejprve jsem zaslechl někoho sténat bolestí. Na první pohled bylo jasné, že se letadlo roztříštilo nárazem do svahu. Znenadání spadlo z nebe. Tak popisují očití svědci havárii letu Avianky, letu číslo 052. Fakt, že nedošlo k velkému požáru, by měl vyšetřovatelům usnadnit určení příčin neštěstí. Těsně před nehodou se v oblasti údajně několikrát zablesklo. Podle mluvčího Unie dispečerů se letiště potýká s kritickým nedostatkem personálu. Záchranáři stále doufají, že mnozí lidé přežili. První, koho jsem spatřil, byl kněz. Ležel jsem na zemi a on stál nade mnou. A modlil se. Nad hlavami nám přelétali 3 nebo 4 vrtulníky. Vyšprhal jsem po tropu až ke klice s nápisem zatáhnout v případě nouze. Vzal jsem za ní a dveře zasyčely. A posunuli se. Pak se mi podařilo otevřít je do kořán. Uvnitř jsem uviděl změť těl připoutaných k sedadlům. Mohutná síla nárazu utrhla pilotní kabinu a vymrštila ji na terasu rodinného domu vzdáleného asi 30 metrů. Nemohli jsme se dostat k pilotům do kokpitu. V přední části kabiny pro cestující se vlivem setrvačnosti nahromadila utržená sedadla. A jejich hmotnost způsobila, že se nos letadla utrhnul a odvalil se na stranu, kde se zastavil o strom. Lidé, kteří seděli vedle mě, byli v bezvědomí. Nad námi byla v trupu díra a kolem ní visely nějaké kabely. Sedadle mě doslova zavalil nějaký velký muž, který silně krvácel. Vytáhl jsem se po těch kabelech k otvoru, který byl nad křídlem. Začal jsem volat, tady jsem, pomozte mi. Chvíli to trvalo, ale pak mě objevili, vyprostili mě ze sedadla a vynesli mě ven. Nahoru zrovna šplhal nějaký hasič. Tady je jeden, křiknul za sebe a
Vytáhl mě ven. Bylo zmobilizováno 37 hasičských sborů. Šlo o největší záchrannou operaci v oblasti New Yorku před událostmi 11. září roku 2001. V troskách seděla malá holčička a volala mi madre, když si na to neštěstí vzpomenu, vždycky se mi vybaví jako první právě ona. Viděl jsem pak i její matku. Jsem profesionální záchranář, ale i pro mě to byl hrozný pohled. Myslela jsem, že moje dcerka umírá. Začala jsem křičet, prosím, pomoc. Mám tu dvě malé děti, prosím. Letoun se zřítil do bohaté čtvrti Cove Neck. Na zahradě otce tenisty Johna McEnroea bylo zřízeno improvizované stanoviště pro ošetření raněných. Do rozbřesku se podařilo z trosek vyprostit 85 živých osob. Vedoucí kabiny byl jediným členem posádky, který nehodu přežil. Z 11 dětí na palubě se až na jedno zachránili všechny. Mezi mrtvými bylo i několik cestujících, kteří v těle ukrývali drogy. Tito takzvaní mezci pašují prokolumbijské kartely narkotika do Spojených států. Policie musela rozmístit hlídky kolem márnice, protože se obávala, že obchodníci s drogami budou chtít těla ukrást. Ta zásilka měla cenu několika milionů dolarů. Vyšetřovatelé začali hledat černou skříňku. Pomáhal jim přitom i Bob O'Brien. Byla zaklíněna mezi troskami. Podařilo se mi skřínku vyprostit a vynesl jsem ji ven. Ještě v průběhu záchranných prací se na místě neštěstí rozběhlo vyšetřování. Za Národní úřad pro bezpečnost v dopravě ho vedl Barry Trotter. Bývalý pilot se stal vyšetřovatelem poté, co při nehodě na motocyklu přišel o ruku. Letadlo bylo v neuvěřitelném stavu. Trup sice zůstal téměř celý pohromadě, ale uvnitř to vypadalo ošklivě. Letoun narazil do strmého zalesněného svahu a tak se na zemi sunul jenom 9 metrů. Hned na začátku vyšetřování objevili inspektoři důležitý důkaz. Již při prvním ohledání jsme zjistili, že motory se v okamžiku nárazu netočily. To byla první významná stopa. Vyšetřovací komise potom zjistila, že v nádržích zbylo jenom několik litrů paliva. Příčina pádu Boeingu 707 byla tedy známa. Otázkou zůstávalo, kdo to zavinil. V newyorské čtvrti Cove Neck začaly montážní čety rozebírat vrak letadla. Klíčová otázka byla jasná. Kdo je zodpovědný za smrt 72 cestujících a posádky? Odpověď bude mít cenu milionů dolarů a ovlivní desítky dalších životů. V laboratoři Národního úřadu pro bezpečnost v dopravě ve Washingtonu začali vyšetřovatelé vyhodnocovat data ze dvou černých skříněk. Nejvíce si slibovali od letového zapisovače, který zaznamenává zásadní data, jako je výška, rychlost nebo kurz. Když jsme na našem pracovišti zařízení otevřeli, čekalo nás překvapení. Zjistili jsme, že páska nebyla založena do cívky. Někdo ji úmyslně přelepil, aby se nemohla odvíjet, a pak ji vložil zpět.
Vyšetřovatelé se tedy museli spolehnout na záznam ze zapisovače hovorů v kabině. 40-minutová nahrávka zachytila konverzaci v kokpitu a komunikaci prvního důstojníka s dispečery. Ano, pane, rozumím. Čekejte. Jsme připraveni na přistání. Jsme pod sestupovou rovinou. Z přepisu rozhovorů bylo patrné, že kapitán nerozuměl rádiové komunikaci, kterou vedl první důstojník v angličtině. Všichni se snaží svalit vinu na pilota, ale on je možná ten poslední, komu lze něco vyčítat. Do situace, ve které se ocitl, ho přivedlo několik jiných lidí. Kapitán asi 9krát žádal prvního důstojníka, aby opravil, upřesnil, opakoval nebo předal informace. Opakuji to znovu! Řekl jste mu, že jsme v nouzi? Palivo nedošlo na základě jejich neuváženého počínání, ale kvůli jednání letových dispečerů. Jakmile se letadlo přiblížilo do oblasti Kennedyho letiště, došlo k vážnému selhání komunikace mezi piloty v kabině, mezi piloty a dispečery i mezi dispečery samotnými. Během předávání řízení nebyla dostatečně zdůrazněna závažnost situace. Hned několik lidí na různých úrovních se dopustilo pochybení, která skončila pádem stroje. Hlasový záznam zachytil zoufalou posádku, která se snažila přistát za téměř nulové viditelnosti v silném větru a navíc bez pomoci autopilota. Kapitán jen s obtížemi udržoval sestupovou rovinu, neviděl přistávací dráhu a musel provést průlet, což se letadlu málem stalo osudným. Pilotům byl oznámen střih větru v 500 metrech. Na přiblížení se ale projevovaly turbulence už od výšky 10 metrů při zemi. Na ty je nikdo neupozornil. Silný střih větru! Posádka byla zaskočena. Ve výšce 150 metrů přitlačil svislý poryv větru stroj směrem k zemi, takže se málem zřítil necelé 3 kilometry od prahu dráhy. Ironií osudu se letoun po pádu nevzněl právě díky nedostatku paliva. V opačném případě by havárii nejspíš nikdo nepřežil. Kdyby se pilotům podařilo dostat nad rovný terén, mohli teoreticky se strojem dosednout na břicho. Bez paliva by nedošlo k požáru a počet obětí by byl mnohem nižší. Už na začátku vyšetřování se dispečeři hájili tím, že posádka Avianky nepoužila k popisu své situace ani jednou slovní spojení stav nouze, ale žádala pouze o přednost. Podle nich piloti nikdy neoznámili stav nouze a nikdo tedy nemohl o jejich problémech vědět. Když ale ohlásíte, že vám dochází palivo a nedoletíte na náhradní letiště, tak je snad zřejmé, že jste v nouzi. Nemůžeme, pane, nemáme palivo. Už jsme přišli o dva motory, potřebujeme přednost, prosím. Domnívali se, že to říkají jasně, když žádali přednost. Ve španělštině to slovo znamená pomozte mi. Potřebuji vás. Teď hned. Nevím, jestli se v jiných jazycích chápe tak, že můžete počkat. Přednost je zkrátka přednost. I malé dítě vám vysvětlí, co to znamená. A vůbec nemusíte říct stav nouze. Avianka 052 už může čekat jen 5 minut. Můžeš je vzít, nebo je mám poslat jinam? Jakou mají rychlost? Vlastně ani nevím. Asi vyčkávací. Vyšetřovatelé dospěli k názoru, že se dispečeři vzhledem k informacím, které jim poskytovala posádka letu číslo 052, nijak neprovinili. Mnozí cestující jsou tímto verdiktem rozhořčeni a cítí ho jako velikou nespravedlnost. K
kolumbijské aerolinie proto zažalovali federální letecký úřad, který je provozovatelem řízení letového provozu. Tato vládní instituce se posléze se společností dohodla na mimosoudním vyrovnání a uhradila 40% z 200-milionového odškodnění pro rodiny obětí. Když si poslechnete ty pásky a přečtete přepisy rozhovorů, zjistíte, že se to neštěstí dalo odvrátit. Během letu v oblasti New Yorku bylo 20 příležitostí, jak tomu zabránit, kdyby někdo udělal něco jinak a lépe. Mezi těmi, kteří vyvázli z trosek letu číslo 052 živí, jsou i dvě Montoyovy dcery. Z Daniely od té doby vyrostla pohledná mladá dívka, která se chystá na vysokou školu. Den před odletem jsme navštívili chrám Panny Marie v Medellínu. A tak věříme, že to byl zřejmě boží zásah, díky kterému jsme všichni čtyři přežili. Stal se zázrak a my jsme za něj Bohu vděční. Mnozí cestující ale zjistili, že je snazší zotavit se z utrpěných zranění, než smířit se s důvodem, kvůli kterému jejich letadlu došlo palivo. Musel jsem se naučit znovu chodit. Bylo to hodně těžké, ale stále nemohu pochopit, že letadlo se 161 lidmi na palubě, z nichž téměř polovina zahynula, spadlo kvůli jednomu jedinému slovu. České znění připravili Valerie Zavadská, Jiří Plachý, Jan Wagner, Ladislav Cigánek, Vladimír Kudla, Jaroslav Kaňkovský, Daniela Bartáková, Otakar Šprta, Jaroslav Vejběra, Jan Slabý, Zdeněk Hrubý, Zuzana Trimlová, Václav Kvasnička, Vladimír Tišnovský a Milan Pér. Česká televize 2008.